Nevěje psa. Ty se nevěje. Ježiš, no tak to je pozdě. To je pozdě. To povídej. To se říct pohodně zezadu, vole. To se říct, že psa cestal. Zase vyjebeš, vole, kapne to do tebe, vole, ještě dál, vole, skončí tady, vole, další hodor, vole. No dobrý, paní, jděte no, si do peníze. No to počkej, to, vole, nevíš, že mám další dva bratry, vole. Hele, vy tady simulujete, ty máš další dva bratry? No. Jo, že já simulujem. Ty jebe. Sestru a dva bratry. Ne, tady ten na tom vozíčku simuluje, doslova. Já simuluju. No, on simuluje. Vytáhni ruč a bodní mi do nohy, dělej. Hele, hele, ano, jestli. Čauky, prosím tě. Co? Můžu se dostavit na Mission Row. Já? Jo. O co jde, ty vole? Chci se mluvit. Proč tak najednou? Nikdy jsi mluvit nepotřebovala. Děje se něco? Jo, děje se toho hodně. Mám deprese. Máš deprese? Někdo mi nasedl na srdíčko, já už nevím, mám zavolat, kurva. Jo, takhle. Dobrý, v klidu, jedu. Pojď. Doplná to, ano. Řekni mi, až tady budeš. Mission Row? Ne, ne to. Mission Row. Mission Row, ok. Mission Row. Tak jo. Já jedu. Ok, čau. Zatím. To není dobrý, to... Tam mi něco nesedí, tam mi něco nesedí. Kytky? A, kde se ženám kytky, vole? Píčo, kde se ženám kytky, kámo? A vím, co jenom kytky. Ano. Jsi no, tady? No jsem, no. Kde seš? No už tu, já jsem v druhém patře, počkej. Jo, yeah, okay. Yes. Čau. Kurňa drát. Čau. No čauko. Zdravím. Pojďte tady dobré. K putíku. Co? Tak jak to někde jste mezi na osobní svobodě, ano? Aha. To chceme nějaké ostré předměty. No, mám u sebe nůž, no. Tak čelem k tomu pultíku. No. Kde ho máte ten nůž? Myslím, že... Pardon. A v... Je, to jsem. V zadní kapse. Může tak někam vám zapojeme ten mobilní telefon, vysílačku, kvůli komunikaci, nůž. ID kartu, ten boombox. Pěti klíče, jo? Abyste se mě třeba nějak pořezal. No, okej. A o co dá? Jakno se dozvíš v té pozici? Dozvíte se, jo, pojďte. Co je? Co je pičovina? A to bylo jasný. Dáme ho sem, ne? Já si dolevo někam. Jo. No a co dá? Dozvíte se, jo? Okej. No, nějaké ano. Tak jste to někam podezřeli z účasti na nelegálním organizovaném zločinu. Aha. A to... Proč? Nebo... Vedou k vám různé důkazy. Aha. Tudíž aktuálně jste zadržen v CPZ s tím, že samozřejmě můžete se nějak obhájit, máte pravdu na advokáta. No, co jsem obhájit, když jste mi řekl jako o co jde? No jste podezřeli z účasti v nelegální organizované skupině. Aha. Tudíž sdělím vám vaše práva. Vaši Mirandu, tudíž máte právo nevypovídat. Když řeknete, může být u soudu použité proti vám. Máte právo na advokáta při výslechu. Pokud se ho nemůžete dovolit, bude vám státem přidělen. Rozumíte svým právům? Jo. Tak, nadhra. To ruči si jenom odložte. Jo, no, to se odložím, no. S tím, že následující kroky jsou takový. My aktuálně teďka...
ještě dovyslechneme pár svědků. Uh-huh. Máme vás tady jenom, abyste nikdy nebyla po městě nedělat nějaký další lumpárny. Dostal jsem byl MSR. Jo, v pohodě, nevím, co jste dělal, nevím, kde můžete být za 5 minut. No, řešil jsem to, že moje nevlastní máma srazila vozíčkáře. Aha, no to je jedno. Nicméně, kdo někde se tady, abyste nám neutekl, abyste se popřípadně nějak neschovával a nevyhýbal se různým předvoláním a podobným věcem. Tady mám vlastně tady takhle pod dohledem, s tím, že v té pozici můžete být až 6 hodin, abyste otevřil. Super. Jo, tak je to ze zákona. Můžeme vlastně mít 6 hodin a pak si můžeme klidně zažádat o prodloužení klidně té pozici. Tudíž teďka aktuálně vás bývá jen vidět a čekat. No a nevíte, jak dlouho jako mám čekat, nebo chápem se, protože jakoby... jakoby, chápeme se, není to úplně jako moc co dělat, co si budem. Můžete třeba cvičit, nebo nevím. Přebavit no se. A jak dlouho nějak počítáte, že tady budu čekat? Ale s celou upřímně, myslím si, že se to ponese až do zítra. Jo, super, takže můžeš jít spát, jo? No, ano. Protože ano. Super, po případě potom jenom, abyste komunikoval přes e-mail, abychom se viděli nějak domluvit na nějakém čase. No, tak já budu komunikovat s tím, že jo, ministrem. Hlavím no, se s místním. No, protože e-mail jakoby nemám jak, že jo, no. No, jasně. No, okej, okay, tak... Nějak domluvili, neříkaj, to bude se mnou domluva, může to být s jakýmkoliv kolegů. No, to, ale já nevím, chápem se, jakoby... No, jasně, ale jakoby... Já tomu rozumím. No. Jenom bych byl nerad, abychom potom tady jakoby se domluvili na ničem, aby jste tady nebylo, nebo tak něco. Pohodě, já jsem navinej. Aby to, to probíhalo. Se nemám čemu vyhýbat. Jo, v pohodě. Jenom zjistím, koho přesně, kdo vás bude kontaktovat. Mhm. Koliko vy ho budete kontaktovat? To je bomba, bomba ty no. Píčo. Tak kolega, tak tady vás bude kontaktovat, po případě jeden z... No, akorát takové, no jasně, hezký a tak, ale... Potřebuju to... Potřebuju, chápem se, nějakým cokoliv, přes co ho můžu kontaktovat, že jo, tady nějaký jméno, batch number, cokoliv. Jo, okej. Okay. To poznáte, ne, že řeknete tady kolegové vestě. Jo, no... Kolega mi věstě, mám tam, tak, no mi zavolí moje půlku zboru, co mám jako k tomu mám říct. Dobře, to víš, jak na něj můžete jít spát, my ještě budeme na tom případu pracovat. Super. A potom vás budeme informovat. No, toto je bomba. Tak jo. Tak se mějte zatím, dobro. Dobro. Če tam tak... No tak se zase v tom samém, vole. Tak se zase v tom samém. Tak se zase v tom samém. Tak. No tak jo, no. Jako, nevím, co je na mě. Nevím, co na mě mají, vole. Jako, co na mě můžou reálně mít, kámo. Jako. Nějaký svědky a píčovny, kámo. Oni reálně nemají nic. Já je pičovina, tak moc ani RPčka, je to pičovina jak blázen. Nevadí, aspoň půjdu dneska jak normálně spát, co se dá dělat. Hashtag free hodor, hele, viděl jste tam trio, kterým můžete poděkovat. No já si skočím ještě do čekárny zjistit, o co teda jde, protože máš organ v autě. To oni ví, oni... Tak jo, chat, tak. Freeholder incoming. Díky bohu, že jsou lidi takový retardovaný opice. Díky bohu, že jsou tak retardovaný. Tak chat, jdem to napojit zpátky. To je první, co uděláme. A jdeme počkat, je to aktuálně v řešení. Díky bohu, že jsou tak retardovaný opice, kámo ty lidi. Díky bohu, že se k němi dostali přímo ty screeny. A to pídičko, který to zmetělo. A tak toho pozdravuju.
tady pana Marka a že to jako cením. Že to jako cením, takže super. No, no, hele, hold, co se dá dělat, no. Když chce si mýkovat ženu, bohužel, ono to není úplně tak vždycky jako jednostranný. A bohužel se mi ty screeny dostanou. No, co se dá dělat. Ještě není free. No, tak jsem se rád poznal teda. Super, díky. No, tak to vyzerají naše CPZky, pojďte. Jo, to je krásný, super, díky. Je to tam útulný, super. No, jasné. Jo, už máte aspoň prehľad. Jo, je to skvělý. Hele, určitě, mám se tady právnickou licenci a není problém. Mějte se. Já nevím, kam mám jist, takže jdem rovnou. Jo, jenom věc, co jsem se nechal na recepci, tak... Jo, můžu. Tak, tuto máme ještě automat, pojďte. Jsem prostě. Jo, dám se kávičku. Máte při sebe hotovost, alebo vám to zoberem? Tuto vě, mám hotovost, super. Děkuji. Výborně. Ježiši, no máte výbornou kávu. Předtím jste mi volal. Já jsem řešil i AB věci v kanceláři, tak jsem nemohl. Víceméně nic už asi. OK. Potřeboval jsem zjistit něco na někoho, ale už jsem zabudol čeho na koho. OK, to když to měl, mi napište. Když vám nezvedám telefon, tak mi pište. OK. Já jsem v kanceláři, jak ty telefony nezvedám. Dobre, idem tuto vyprevadiť pána, že sa prišiel pozrieť na stejnicu. No, pekný to tu máte. Aj z hora je veľmi pekný výhľad. Jo, ja som tady byl ako malinký, no. No. Však s vašim tatinom sme sa asi stretli už niekedy na stejnici. Jo, to je dosť možný, no. Tak já se jenom, já vám tady vrátím kartičku, vezmu se tady věci z recepce. Sobry. Davíčko. A už jsi chtěl zeptat. A je, vy jste ten z IMSiek. No ano, já jsem známý, sorry. No, chci se zeptat, je tady ta, se jmenuje. Eminka, je tady Emi? To tam je. To tam je. No a můžu poprosit ještě o věci, tady za recepce, jestli mi vytáhnete boxík. No a co by tam malo být? No všechno. Telefon, vysílačka, no. IDčko, tak to vám zadržela klíče. Asi kolegynka vaša teta. Jo, super, skvělý. Teta, máte tetusevko? Šefe, já se znám všude, já mám tady tetičky, strajdičky. Jo, a co jsem já? Víte čo, já to donesiem buď ku vašmu tatinovi, alebo vám to už potom teta vráti. Momentálne není v meste. Jo, bomba. Alebo povedzte mi, telefon vysielačku by som vám vedel dať teoreticky. No, to bude skvělej. Môj telefon asi nevyužijete, ale... Máš telefon asi ne. Ale mám tu jeden univerzálny, ktorý je úplne nový. V prípade, že by som zase tento rozbil. Perfektně, děkuji moc krát. Aj tak, to si zoberete vysílačku moju, čak odpojte se z jednotky, hoďte se tam s vašou. Děkuji, to je dobrá. Super, jo, tak zbytek se vybavím pak to. Samozřejmě, potřebujete ještě aj, mám tu nějaké jedno pitě. No, v pohodě, to mi naštěstí tetička moje oblíbená nechala. Výborně. Tak jo, tak děkuji, tak se mějte. Tak, děkujem pěkně, pěkný den. Jo, určitě, já se stavím zase nikdy. No, samozřejmě. Dobré, vidíme se. Dobrý. Díky, mějte se. Chceš se hodit, vole? Ty jsi se zhodit, vole. No, já jsem bohatý, kámo, v klidu. Prostě neznám ti náhodou. Ne. Ne? Já neznám lidi. Neveze se mě náhodou. A já nejsem tak se šafetá. A ne, když jsi mě vezl, jakoby. Tá, nedělám taky dace, tá, nedělám. Žádný bolt, ne. Takový dace, no to, nepraktikuju. Žádný Uber, nic. Uber, ale já nebo si Uber. Dobrý, tak jo, tak free odor. Tak, můžeme dál teda, plynule, dobrý. Tak jsme se teda zastavili, bylo to pěkný, prohlídka dobrá a tak. Tak, můžeme jet, tak. Super. Tak jo, tak to jsme se dopřáli teda. Bylo to skvělý. Bavilo mě to, nemáš klíče od domu.
No, nedostanu se ani do píče, ale to vůbec nevadí.